Zdravím vás na svém blogu a dneska mám pro vás recenzi tohoto slideru od firmy Edelkron Slider Plus. Slider Plus je unikátní systém pojezdu. Pokud Slider Plus přiděláte na stativ, můžete ujet dvojnásobek jeho délky. Tato funkce nefunguje, pokud slider položíme na stůl. Slider Plus je velmi kompaktní, má zhruba 35 cm a něco kolem 2 kg. Celý systém působí velmi robustně, je vyroben z liníku. Nejslabší část tohoto slideru je gumový řemen, u kterého hrozí přetrhnutí a je proto potřeba na něj dávat pozor. Pokud si všimnete, tak na tom gumovém řemenu jsou vroubky. Edelkron totiž chystá dva doplňky pro slider, pro tuto i větší verzi. Jedná se o motorek, díky kterému je možné slider použít na časozběry a je možné nastavovat různě rychlost, posunu a čas. A k tomu, jak i kompatibilní druhé zařízení, je možné obě zařízení používat zaraz, které funguje jako elektronická švenkovací hlava. Elektronická švenkovací hlava dělá to, že vy si nastavíte úhel, který chcete zachovat, a když se sliderem budete posouvat, tak ta hlava se bude automaticky natáčet do středu. Je možné to dát i mimo střed, je možné to nastavit prakticky na jakýkoliv úhel. Uvidíme, jestli do bude stíhat dodávat tyto zařízení, protože třeba tento slider je velmi těžké sehnat, je o něj velký zájem. Momentálně ji nabízí pouze videoking a adresu nedete níže. Tento slider dáte skoro do jakéhokoliv baťohu. Já je používám třeba v katě 610, ke které bude i další recenze. A tento slider je velmi vhodný pro lidi, kteří nemají třeba tolik času s chystáním dalšího slideru, takže je vhodný třeba pro natáčení svatebních videí nebo různých dokumentů. Díky tomu kompaktnímu rozměru je taky super mít slider neustále na stativu. Nějak vám nebude zavazet, že pokud stativ je zhruba někde takhle, tak z každé strany slider přesahuje o necelých 10 cm. Pokud stativ různě přenášíte, nebude vám slider prakticky zavazet. Je to daleko pohodlnější, jak přenášet stativ třeba s 80 cm sliderem. Takže jste pak docela nenápadní, velmi mobilní. A já mám ten stativ Manfrotto Art a s tím je to naprosto skvělá kombinace. Kdy během deseti vteřin jsem schopný nachystat záběr a udělat slide. Slider díky své délce už není tak vhodný třeba pro filmové natáčení, kdy potřebujete nějaké delší jízdy. Těch 50 cm skutečně stačí tak na ty svatební videa, na produktová videa, ale pokud chcete dělat nějaké delší záběry, Pomalé jízdy, dlouhé, tak Edelkron asi není úplně varianta nebo řešení pro vás. Edelkron přichází ve dvou variantách, tohle je původní, a ještě přichází ve variantě XL. Varianta XL má, myslím, pojezd až 75 cm, takže pokud potřebujete další dojezd, tak ten slider, to XL, -ko se vám bude docela hodit. Avšak má tu nevýhodu, tím, že jsou ty tyče delší, tak má nižší nosnost. Myslím, na krajích je nosnost kolem 3,5 kg, tento slider má nosnost, nosnost kolem 7 kg. Asi vás nejvíc zajímá, jak je to se stabilitou systému. Přece jenom ten vozíček nejezdí v drážkách, ale jezdí po těch tyčích, které se vytahují. A já vás můžu ujistit v tom, že slider drží výborně. Je tam akorát trochu menší vůle u toho vozíčku, který se, ale jenom minimálně, e, naklání. Prakticky tohoto si všimnete jenom v případě, když e, máte slider na stativu, zaaretovaný a používáte třeba švenkování přitom. Pokud provádíte samotnou jízdu bez nějakého švenkování, tak absolutně nepoznáte jakýkoliv e, kymácení toho vozíčku. Další taková zajímavá vlastnost toho slideru, což je trochu i nevýhoda, je to, že je možné, nemusíte vlastně hejbat s tou kamerou, stačí držet slider takhle z boku a jezdit s ním. A díky tomu, díky tomu řemenu a vlastně ty vlastnosti dvounásobného dojezdu, tak je celkový pojezd daleko rychlejší. pokud potřebujete udělat rychlý dramatický nájezd, tak s Edelkronem se udělá naprosto skvěle. Ale je to taková dvousečná zbraň, protože o to hůř se pak dělají velmi pomalé jízdy. Při pojezdu toho slideru dochází k tomu, což teda není vidět ve výsledném obrazu, ale už samotný systém funguje na tom, že jsou tady z každé strany čtyři ložiska a když slider přejede doprava nebo doleva, prostě na kraj toho slideru, tak je docela pochopitelné, že se ta tyč zapře o ten spodní a o ten vrchní. A když se to těžiště přemístuje, tak to vyvolává takový pocit, jak kdyby se to zhouplo. Ve výsledném obrazu to není vidět, ale je tam takový ten, ten pocit, že když s tím hejbete, tak se vám přijde, že se to trochu prohne. Tady je ale výborná konstrukce toho slideru a ve výsledném obrazu to není vidět, protože je to velmi, velmi těsně nebo velmi dobře skonstruované. Pokud by vám to třeba i vadilo, tak je možné si nastavit podle svých požadavků tu přesnost. Se všema těma ložiskama se dá různě hejbat a je možné si to nastavit přesně podle sebe. Takže by slider neměl vůbec dělat takovýhle pocit zhoupnutí. Největší výtku k tomu slideru mám asi u této brzdičky. Brzdička nefunguje tak jako u těch předchozích sliderů, že se ty nohy domáčknou až na doraz k té tyči. Zde jediná brzdička je takovýhle cvoček, který zajede mezi ty kolečka. Bolest toho slideru je právě to, když tady k tu brzdičku dorazíte až k té tyči, tak se velmi špatně vytahuje. Jedno řešení, které mě napadlo, je to před trochu šmirgl papírem, aby se to samo zachytlo o ruce, takže takhle ta brzdička klouže a nejste je schopni ji vytáhnout. Ale je taková drobnost, která, která dokáže znepříjemnit natáčení, když chcete využít rychlost toho slideru a najednou to musíte vydělávat pomocí klíče třeba od auta. Samozřejmě, pokud tu brzdičku nedocvaknete až k té tyči, tak tam problém není. Můj pohled na tento slider je velmi dobrý. Je to kompaktní řešení, robustní, plní přesně svoji funkci, nezavazí, krásně jezdí, všechno je plynulý a časem bude možné dokoupit ty dvě příslušenství. Za filmám baterii doporučuji tento slider, slider plus od Edelkronu.